Když tady mluvíme o marketingovém potenciálu, tak se podíváme do třetiligového Ústí, protože tam ten potenciál tak je. A mimochodem Ústí všem ostatním jasně ukazuje, jak si třeba představuje ideální fotbalovou reportérku. Trenére, já vám gratuluju k vyhranému zápasu. Děkujeme. Co mě k tomu řeknete? Jaký z toho máte dneska pocit? Dneska opravdu dobré, protože hlavně první. Tak já moc děkuju a přeju úspěchy do dalších zápasů. Čeká nás to už vlastně za chvíli. Sobotu další zápas. Takže tímto zveme na sobotní zápas. No, děkujeme. Nádherný. Jako je to cesta. Jo, jak myslím si, že... Rád by si chodil na rozhovory, ne? Hodně hráčů tady v Česku tuhle tu slečnu nebo paní zná. A je pravda, že už jsme se ptali našeho mluvčího Jiřího Korose. Jestli by to nechtěl zabalit. Jestli se cítí konkurenceschopnej. A co řekl? Říkal, že už by to klidně někomu předal. Lukáši, tak vnímáš vždycky i to, kdo s tebou ten rozhovor dělá? Vnímám. A musím upřímně říct, že jsem si tyhletý slečny nebo paní všimnul už v minulosti. Hned jak začínali, prostě to nedá si nevšimnout. Jsou tam, přišli tam noví majitelé, nevím, trošku kontroverzní, udělali takovouhle taktiku. Já jsem měl shodou okolností možností vidět nedávno živě, když prostě při jednom fotbalku, kde jsem se byl shodou okolností podívat, takže jsem to trošku omrk zblízká. A fajn holka, vypadá hezky, přeju štěstí. Je čas začít jezdit do Ústí na fotbal. No. Každopádně při tom rozhovoru je asi velký problém se jí dívat do očí, Voraz. A myslím na ten zápas, jak to budu hodnotit. Co ti myslíš? Myslím, že... Tak to bejt, nic neříkej. Ne, ale děje se to třeba i v zámoří, že tam jsou tyto typy třeba reportérek? A mají úspěch? Úspěch mají. Oni mají nevýhodu, že to dělají v zimě, ne? Tam, jako v zimě, jako, že tam je zima, ne? Na tom zimáku, ne? A tak vidíš ty proporce, když je zima, ne? promiň. Tak máš tu představivost nějakou. Každý normální chlap si myslí, že takhle má. Takže určitě to tak je a většina těch týmů to takhle má udělaný. Že ta nějaká reportérka toho daného týmu, že vypadá podobně jako tady slečna nebo paní.